Petrone lì, Petrone qù, sta bene. Mi sei scherzo. Ieri ci fu, ieri ci sbudì Petrone là. Zdravá, Maria. I uši a požádně. Veroniko, prosím tě, dones Ježíškovi ručník. Ježíško. Kde já už to viděla? Ježíšku, kam letíš? Jdu si rád cigášem. Ne, já už musím, máme zkoušku. A kdo mě pomůže s tím cukrovým? Já, Matko Boží, se vším pomůžu. Teď já jsem byl upečený vždycky jako doma. Tak co by tak mohl? Víš co? Vyndej tenhle z trouby. Výborně, Matko Boží, to budeš koukat. Ha, to chce ten švih. V gráci. Au, au, au. Pane Bože, co to tu provádíte? Já jsem... To je zbytečná otázka, Bože, když jsi vševědoucí. A neber svoje jméno nadarmo. Lukáš Petrlený, no nechtěl by si zkusit něco jiného? Něco, kde nemusíš používat tolik ruce? Co přidat se do sboru? Svatá Cecilka by určitě uvítala nové zpěváky. Zvlášť teď, když připravují koncert Ježíškovým narozeninám. No, hlas mám, ale zpívat Ježíškovým narozeninám bude velká sláva, abych něco nepokazil. No ale hlas mám, pane, to jo. Tak už jdem ti na zkoušku a nepřijde. Už letí, už letí. Tak, abychom ještě všechno neudělali, oslovujeme narozeniny. No to je ale těžký hřích. Božínko, ale
Boha se nedovolávej, duše Krišna! Nezdržuj, provoz a hodí na váhu! Uriáši, drbnu vážit nemusíme, ta je tvoje! Anděl, ne, prosím, do pekla ne, pane anděl, prosím, do pekla ne! A vy jste kdo? Svědomí! Já jsem ctihodná abatiše Magdalena. Já jdu do patří. No to se podíváme, abatí. V dětství kradla bombony a tak! Hala na to! No, vidíš, tak ta je Uriáši taky tvoje. Ale já jsem abatiše, ctihodná abatiše. Se svatým Petrem, abych se hádal od každého hříšníka a teď nám šok neží abatiši. Co se hříchu týče, jeden musí být důsledný. No je teď. No tak máme na dělá. Co takhle? Fuj, čertový obrázky. Ale prosím tě, proč si myslíš, že se jim říká variášky? Ave Maria. Tak co dáme, Marička? Tak, Marička, je může už podívat. Poletní pauza! A deso, a deset, a král, a sláva Hosana! Jaká sláva? Jaká Hosana? Sláva Bože všemohoucí! Ty tady máš ještě čerté karty ve službě a odhání ti do obavené duše. Ale stejně si žádná z nich nezaslouží, aby šla do ráje. A jak to víš? No, zatím všechny, co tady byli, jeli rovno do pekla. Každý měj si jenom jí. Vomáčková Terezie, to byla Trpna, a abatiše ta Lhala. Vomáčková Terezie vychovala své i nevlastní děti. A abatiše, ta založila klášter a pomáhala chudým, kdy do nebe patří. No ale, to pak může teda i kdy to? Tak to zase, ale takhle by to nešlo Petrone. Uriáši, ty běž k vám dolů a ty dvě duše přivedeš zpátky. A ty Petroneli věděl něco jiného, kde nemusíš tolik přemýšlet. Tím od nápadu někdy škodí. Víš co, najdi svatého Petra, je u rybníka, šel pro kapry. Pošlo zpátky k bráně a kapry budeš lovit ty. Není to nic složitého a nemusíš u toho ani moc přemýšlet. Když myslíš, pane Bože. Petře! Svatý Petře! Co je? Co se děje? No, máš se prej to vrátit k bráně, no. Uriáš to tam nějak nezvládá. Co? Uriáš u brány? Jak tomu to tam? To se mi nějak nezvládá. No jo, ale to za mě na hově jedný. Přece já! Ty za to nemůže být nic, Jiško, každý já ti to ukážu. Hleda ozadí, au, au! Já to říkal. Jenom se do toho hrneš, všechno pokazíš, to mi škody naděláš. Nebe za to takového hluku, co se tu zas děje? Ale pane Bože, podívej se, co udělá, lehne se sem, všechno pokazí, ryby pokazí. Petře, s nás se zas tolik nestalo. Nalovit pár kaprů netrvá tak dlouho. A když se do toho dáme společně, tak co pak Ježíšku? No to je nápad. Petroneli, už nebuď smutný. Víš, kde můžeš skutečně pomoct? Podívej se do kostela na Novou Lhotu. Kolik je tu dětí a lidí? A všichni tihle ti lidé a děti na celém světě čekají na dárky od Ježíška. Takže nejlíp uděláš, když půjdeš s Ježíškem a s tou hromadou dárků mu pomůžeš. Že Ježíšku? Jo, Petrovnej, pojď. Už dopadneš.